Za 3 minuty mi to jede. No co To stíhám? to Počkat, počkat, počkat. Vemme to po pořadě. Komunitní LOL koncert. Srazy s fanoušky byly asi moc mainstream, tak se Snapy rozhodl, že udělá tě obrovský koncert. Pozve Jorna, udělá nezapomenutelný večer pro 13 lidí. Docela dost nesmyslný. Každopádně to, co teďka vidíte, tak to jsem já, jak běžím na první autobus a mně to trvá 4 hodinky, než se do toho Brna dostanu, takže to nebylo úplně nejjednodušší, ale naštěstí jsem to všechno stihl. Tady je fotka z prvního vlaku, vedle mě tam seděl nějaký malý kluk a nějaký, nějaká paní a nějaká mladší, mladší, holka, takže jsem si říkal, že radši, radši, nebudu se fotit normálně, takže to tam má tak trošku náhled jako ze spoda, nevadí. Užíval jsem si krásný přírody, koukal jsem z okna a Vůbec jsem netušil, že jak pojedu ráno zpátky, takže už to bude celý pokrytý sněhem. Byl to šílený den. Čau, jsem v Pardubicích. Zahrát se jsem do Pardubic jel tím náhradní dopravou autobusovou, protože ne o vlak. To jsem nějakým způsobem zvládl, naštěstí to bylo pro debily, takže jsem měl pak ještě spoustu času. Usper. A teďka jsem v Pardubkách a pojedeme to za... No, poz, mi to později, o 20 minut. Normálně by mi to mělo jet za 6 minut, Teďka jsem tady byl na záchodě, tamhle v tom křoví za mnou. A docela stoužívám užívám, zatím docela v pohodě. Nějakým typu jsem počil pu, po cestě hotspot na, ně, na to, aby mohl napsat mamce. Mám za sebe dobrý pocit, nevím, jsem asi divnej, rád pomáhám lidem. A taky rád porážím třeba ve sportu, anebo v TFT. Je to taková zajímavá koexistence, ko no každopádně to je update. Bylo by překvapením, kdyby české dráhy nesklamaly, ale naštěstí už to pak nenarůstalo, takže jsme zůstali na takových klasických 20 minutkách. Ne, tak už jsme v Brně, potkali jsme se tady s vovákem, čau vováku, <laughs> takže jdeme na místo určení a vy se těžte. Já Jak jsem se tam v tom Brně ztratil, jo, jo, tam na nádro jsem narazil na ovlaka, jak to bylo asi 20 minut, prostě jsem to nějak nerozdejchal. Prostě jsem moc velký město, bráško, jako tady se musím Brňáků zastat. Já na vesnici třeba nemám takhle velký, velkový nádraží. Každopádně jsme na sebe pak narazili a mohli jsme vyrazit off we go 4 kiláky směr Sono centrum Bráško. Šli jsme nějakýma parkama, Neustále jsem se ohlížel, jestli za mnou nejde nějaký týpek s nožem třeba. To by nebylo úplně ideální, spíš bychom zkusili utíct, ale musíš být vždycky, vždycky pro sebe střehu, protože když nezačneš utíkat, tak jsi spíš mrtvej. Kouský rulo. Akce byla bohužel trošičku spožděná, byla tam, teďka vám nebudu lhát, třeba 200 metrová fronta, když jsme přišli, kterou jsme museli celou vyčekat tam venku na mrazu. Ale naštěstí jsme se tam eventuálně dostali počkalo se na všechny, jak půjdou dovnitř, byl zase 20 minutový delay, jako třeba na tom vlaku, to se mi vesmír asi snaží něco vzkázat, Takže jsem nějak o 20 minut zrychlený, se mě snaží zpomalit. A dáme se trošičku přiblížit, jak to vypadá areál, takže dole jste stoupili, pak tam byly, pak tam byly na obou dvou stranách schody, po kterých jste vyšli, do takového mezipatra, jo, a pak jste šli do zádu po dalších schodech, který se spojily. Bylo to zajímavé, jako, jako lobíčko, jestli to tam museli obejít. Jako. Jsem říkal, já jdu doprava, ty jdeš doleva, je to jasný, musíme se to rozdělit. Nahoře nám prošacovali bágl, vzali mi magnésku, kterou jsem se pak musel jít vyzvednout. Šel jsem do šatny, do šatny jsem se dal báglíto a byl jsem ready, nandal jsem si hezky košilku a šel jsem nahoru, měl jsem samozřejmě u sebe peněženku a mobil a všechny, všechny karty, všechny peníze, všechny, všechny mince, všechny, všechny papírovky, protože každá jedna mince se bude hodit, nikdy nevíš, kdy budeš potřebovat nakoupit pořádně dobrý pití. Sál vypadal následovně, bylo tam jedno patro, vždycky napravo, napravo byl bar a nalevo byl bar, uprostředka bylo i jeviště nebo nějaký prostě pódium, to asi jste viděli, nebo bude, uvidíte na videu. A pak tam byl jeden balkon, o schode nahoru, napravo byl bar, pak tam byl druhý balkon a pak tam byl kámo ještě třetí balkon. Na prvním balkónu jsem to zakempil a nakonec jsem tam našel i boys. Našel jsem tam boys z té scény, takže jsem si říkal, že trošičku, trošičku poběru s ním má čas, když už se vidíme takhle v reálu. Takže jsme pokecali, trošičku jsme se vyměnili experience, experienci, se mi vysmal, že jsem nerozdejchal Playzone turnaje a že on ho vyhrál a že pojede do Vegas a dal mi vizitku, kterou tady teďka během toho, co vám tady řeknu, tak vám ji tady ukážu. Ty vole, to je zmrt. Ty, to je, to hodně dobrý nápad, jako upřímně. Ty vole. Jako, kamo, co to je za profesionalitu? To úplně dobu, ale já, já se teda nesmím jako nechat zahlambit, ty Koukám, že na té v té scéně tady je Tady je jako dobrý lefty, pak, pak ten druhý balkon, tak tam, tam jsem de facto ani nebyl. A třetí balkon, tak ten byl pro VIPčka, kde byli Boys, nevím, Herďa. Viděl jsem tam pak i Jirku, který vysvětluje věci, takže absolutní paráda. Byla tam písnička, při který všichni vytasili mobily a začali tam svítit a mávat s nima, což bylo fakt šílený, jako to byla třetí písnička a takhle hezky se spojil kraut. Zahájilo se to teda pentakilem, pak přišel Jorn a pak byly nějaký ukulele, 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 nějaký Týpci prostě starý, který tam, který tam, dělali úplně největší bangry, úplně největší show, což bylo šílený a pak byla after party, a jenom ať víte nějakou jak, jako strukturalizaci toho všeho a začínalo se teda a Riot písnička má prostě pentakill bráško, ty vole, to je takový to, ty, to vy víte. Já jsem spokojený, já jsem tam viděl nějaký písničky, který jsem znal, já jsem znal jenom ty nejznámější písničky, já, já jsem mluvil, to je prostě moje věc. Já figuruji jenom na TFT scéně, cokoliv, co se týká TFT, já to znám, já to umím, ale nějaký lore, nějaký songy od Riotu, ne tolik, jo, sorry ale tady ta písnička, tak tu jsem například znal a bylo to strašně krásný vidět, jak nás 1300 lidí spojují nějaký vzpomínky, nějaká sentimentální záležitost okolo nějaký, nějaký písničky nějak, jako rozumíte, prostě která tam, kterou tam zpívají živě a je to úplně koncert a je to úplně věci prostě rajot, bráško, rozumíš tomu? To je hudba, kterou ty úplně miluješ to není žádný b věci, to je, to je to, to je to fakt, jako, to je to nejkrásnější, co jsem si mohl přát jako na koncert, to, je, to, je, to bylo to krásný prostě. Pokud se nepletu vizuály dělal Cryless a vola, kámo, tam byly ty nejznámější jména lolkařský scény, tam byly ty nejznámější playe, tam byl dokonce i Faker, what a, what, a moves, what a... Jo, jako já jsem na to čuměl a ono to dohrálo a my jsme tam úplně, my jsme tam tleskali, úplně. jsem se otočil na, na Boysa. říkám, ty já jsem ten play viděl už třeba šestkrát v životě, ale i tak jsem teďka koukal s otevřenou pusou, tak epický moment to byl. Nevím, jestli to dělal Krajles nebo kdo, každopádně psal jsem se s vím že, vím, že vím, že na tom makal jakože extrémně, nevím, jestli je tady to přímo jeho práce, ale každopádně Bojis prostě to videjko k tomu, to, to, aby to sedělo do beatu, to, aby to. Prostě splnilo to účel, ale bylo to strašně těžký a tím, tím šílenější je to na jako k uvěření. Zazněla tam také nejoblíbenější písnička mého, pří, mého přítele Dextra, který když vyšla, tak neustále Ano prostě A se úplně, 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 fanatický byl, úplně jsem se na něj vzpomněl a říkal jsem si to jako když by tady vedle mě stále, jako když bych tady viboval s ním To co jsem ale nečekal je, že k snapy půjde na jeviště a zaspívá si taky Bohužel, když vám to tady pustím alespoň takhle částečně, tak i tak se dostanu copyright strike, bohužel ale i tak, alespoň jsem chtěla, ať to vidíte. Zároveň je tady jedna osoba, bez který by tady ten koncert vlastně vůbec nemohl být, protože tři měsíce trvalo, než se vůbec přepíše do not, do jednotlivých těch nástrojů, ty, jako ty písničky. A... Okolostí, buďte týnek. Jo, byl to snad jeho táta, který makal tři měsíce, aby splnil tady ten cíl aby to vůbec bylo možný, kám. Tím skončila první část de facto a pak přišel Jorn a jelo se dál, ale no ta část se mi vůbec nelíbila, to není vůbec písně, to není to vůbec hudba, na kterou bych byl zvyklý, to jsem se tam sedl a četl jsem si mangu. A poté tam přišli ukulale Trabermanichiris, jinak já se omlouvám, že tady prostě není ta část s tím Jordanem, že tady není ani jediný videjko nebo tak, bylo to strašně krásný, ten kraut úplně rozhejbal, všude tam chodil, takhle podával všem ruce, lidi byli opravdu hodně rádi, že tam byl, milionkrát se skandovalo jeho jméno když se přivolával a když odcházel, kámo, lidi chtěli ještě jednu písničku od něj, bohužel to nešlo, ale ještě jednou tam přišel s pivem a říkal, že to je fakt nesmyslný, že dneska se to fakt užil, takže alespoň tady tu story vám tady nechám. Bez komentáře. A to jsem tady vážně vůbec nečekal, tady tu písničku. Oni tam měli známý bangry, který... jsme zvládli zahrát, kámo, to je talent, ty vole, to je fakt krásná věc. taky si občas přeju, abych něco takového dokázal, a rád bych jednou udělal nějaký taky můj song pořádný, protože... Mám talent všeobecný a občas a je repuju. Hlavně to ukazuju šamponům, jak jsem skvělej. A hlavně mě to strašně baví občas jenom tak něco zaspívat. Bohužel jsem ten zvádlo natočit, ale děkuji Honzovi Vojtíškovi, který tady to video dal na Facebook, takže tady máte dokumentaristiku o tom, jak k Snapy se rozhodlo, že si zkusí zasurfovat. To jsem fakt nečekal. Ten večer byl plný překvapení. Týmu, za což moc díky. Deme si teda říct něco pěknýho. Já začnu rovnou u vás s dovolením, protože jste prostě fantastický. Jste viděli, tak to je videjko od pár aktivních lidí z znapého komunity, který mu udělali přímo děkovný videjko, kde bylo, kde bylo spousta důležitých osobností pro Xnapho a chtěli mu dát nějaký dáreček. Pak dostal K snap a nějakový divný dárek, a nebo z toho nějak jako figurní nebo nějakí nějaký a nějaká prostě tam naplá, naplácali jeho obličeje a... Bylo to jako, takový jako srandovní, ale spíš šlo o tu myšlenku a spíš šlo o takový poděkování, jakože obrovský. A všichni tam pak začali skandovat. Ksnápy, ksnápy. A nečekal jsem, že někdo je schopný vytvořit takovouhle komunitu. Ale ten člověk si to skandování fakt zaslouží. To je prostě šílený, ty vole, ta atmosféra tam. Všichni lidi tam křičeli jedno jméno, kámo co to je prostě? Co to je za večer? Tak byla samozřejmě s díčem Dabkouny After Party. Kde jsem šel na parket a vypustil jsem svoje všechny vnitřní traumata. Užil jsem si to tam pořádně, vyblbli jsme se. A byl to fakt krásný večer. Na parketu byla spousta spousta lidí, kteří měli zajímavý tance, byl tam jeden týpek, který uměl úplně, úplně robotický pohyby, pak tam byla tak, byl, byl taky jeden týpek, který uměl sakra dobrý šlapák a neustále tam tančil a bohužel pak mi bylo tak trošku špatně, protože jsem byl na tom asi, já nevím, jsem byl fyzicky vytížený poslední dobou, ale Prostě jsem to nějak nezvládl, tak jsem se tam pak musel jít sednout a takhle jsem se tam, jsem se tam lehnul hezky, hezky dolů do, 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 no prostě tam jsem si se sednul a jako chvilku jsem se tam potřeboval rozdejchat a pak už jsem musel jít domů. Na akci taky bylo spousta zajímavých osobností, já jsem tam viděl Nightshare viděl jsem tam Freeze, za, za jsem nedošel, protože se zajímám jenom o TFT scénu, já jsem, já jsem TFT úplně, já jsem TFT úplně zažranej do toho. Ale bylo skvělé Vlastně vidět ty lidi na vlastní oči, bylo skvělé vidět na vlastní oči, taky Jirka vysvětluje věci, prostě Jirku, jo. Bu, Jirka Budíšek, myslím, jo, a taky k a taky Herďu. Já jsem tam, já jsem tam za nima nezvádl dojít pro fotku, já jsem vlastně ani asi nechtěl. Tak so snapy možná, jo, abych měl na náhleďák, ale to bych nezvládl, jako. Já když jsem tam došel dolů, oni tam, oni tam vyšli z VIP backstage, a normálně se tam bavili s lidmi, oni tam normálně šli mezi lidi a... My jsme nebavili, jako... Oni byli tak hodní, oni, oni takhle, takhle dávali, prostě nastavovali tam ruku pro ty všechny lidi, kteří chtěli, který se s nima chtěli vyfotit a já jsem si říkal, ty vole, kámo, to je šílený, takhle, to, ten moment, já jsem tam jenom na to já jsem si říkal, ty vole, to, to, já jsem netušil, že někdo může být takhle hodný. já jsem netušil, že ty, že, že to fakt jde prostě, jo, já jsem to netušil, tak dlouhou dobu, jsem to netušil, a když jsem se, když jsem se na to tak koukal, koukal jsem se tam na Xnapyho, já bych za ním ani nedokázal dojít pro fotku, protože já jsem, já jsem tam jenom čuměl a já už jsem měl skoro slzy v očích, no jako pár mých ukáplo, když jsem viděl, jak vlastně hodnej někdo může být a dost, dost mě to dalo, jako ten pohled, ta zkušenost, bože můj, Ježíš děkuju, že je tady nějaký takovej skurvený vzor, který dokáže ukázat, že člověk může být hodný. já jsem, já jsem si myslel, že to snad ani nejde, já nevím, já jsem člověk, který, který několik let běhal, který několik let hrál basketbal, který několik let velel na fidget týmům, já v životě jsem pod, jako potkal, jenom lidi, kteří se mě snažili sundat. Já jsem, já jsem, já jsem začínal jako hodný člověk, ale postupem času, prostě v, jako, když v Shake potřebujete získat člověka, nikdo ho za vás nezíská, tam je manipulace, tam je všechno. Spousta lidí mě taky vyhrožovalo, zkoušelo mě sundat. Já jsem úplně ztratil víru v to, že můžu být hodný. já jsem to ztratil, úplně jsem na to zapomněl v sobě, ale pak, když jsem viděl, všechny ty boys, jak tam, jak se, jak, jak byli tak w, prostě volsam, ke všem, tak já jsem si říkal ty vole. Tak konečně už to vím. <laughs> vím, že to jde A ksnapy je mojím vzorem v tady tom. <sighs> konečně jsem ukončil, ukončil ten souboj o to, když jsem vlastně přemýšlel, tyjo, chci každýho porazit, nebo, nebo jak to vlastně chci, jak, jak chci výst něco, nějak jako cokoliv, celkově v život. A konečně už to vím a vím, že to jde a je to věc, na kterou jsem zapomněl, na kterou je strašně těžký neustále myslet a dokola si ji připomínat, ale člověk prostě může být hodný. Člověk může být hodný a může, může, v životě dělat všechno jenom pro sebe, může v životě, může v životě fakt, fakt nastavit ruku a druhý lidi mu to můžou oplatit a nemusí v životě chtít být úspěšný, nemusí v životě chtít porazit druhého člověka. Může chtít prostě žít jenom svůj život skromně jako pro nějaký jeho cíl, mít sen a nechtít během toho někoho zničit. To je prostě věc, kterou já jsem tak dlouho hledal, já jsem tak dlouho přemýšlel, prostě nevím, ve sportu. Já jsem tak dlouho, vždycky, když jsem šel běhat s kámošem, já jsem ho chtěl porazit, já jsem chtěl být lepší, já jsem chtěl být rychlejší než on, já jsem chtěl vždycky vydržet víc, vždycky na tělocviku. Bože můj, to byla taková posedlost, ale teďka, já už už jsem vyléčený, já už jsem vyléčený, prostě. ale jak dlouho to trvalo? Dobrý. Já se omlouvám za to, že jsem že jsem tady udělal takhle dlouhý videjko, že jsem se tady k tomu vyjádřil, ale prostě poznání k Sexnapem je věc, která může změnit život. Kurva! Tak. A to jsem já. Je to, jsou to slova upřímného muže. Já prostě nelžu do prdele. A díky moc. A to by stačilo pro tady to video. Každopádně počítejte s tím, že moje. Že, moje, že, můj YouTube kanál se bude odvíjet od téhle chvíle absolutně jinak a budu mít jinak mentalitu, sledujte každý večer moje streamy. Prostě musíte, protože teďka každý večer budu potřebovat vaší pomoc, abych se dostal, abych, abych byl co nejlepší v TFT. Rád bych, rád bych konečně dokázal dát Challenger, a, nebo teďka vlastně jsem na Vestu, na Vestu jsem nedal ani Mástra jo. A budu moc rád, když mě budete podporovat každý den od 20.00 na Kiku, v popisku je odkaz a můžete, můžete mi dát odběr, like komentář a co ještě, jo, ještě Discord a tady to musím každý, každý, každý den promovat a prostě ty vole, vybudujem to tady kurva, jo, kámo, ty vole, ksnap je tak skurveně inspirativní člověk, ha! Yeah! dobrý, já se omlouvám, já, já, já se, já a jestli, jestli chci nějak říct emoce, tak to prostě řeknu, ale není to jednoduchý pro mě, takže jsem se tady teďka, teďka jsem se tady trošičku jako složitější formou vyjádřil, jo? Takže to byl k koncert, pak jsem jel samozřejmě domů, zase 4 hodiny, bylo to docela v pohodě, jo. Ale ano, už byla všude pokrývka, pokrývka sněhu, taková zdravá vrstva snížku tady všude po okolí. V Pardubicích na nádru, tak, tak, tam byl taky snížek, ale ještě, ještě, ne, ještě ne z nebe, jo a celkově jsem si to fakt moc užil. Vrátil jsem se, šel jsem spát, vstal jsem a šel jsem hnedka dělat na tady tom videu. Takže doufám, že to oceníte a mějte se strašně moc hezky. Před je celý víkend. Čus!